Takže já jsem rád, vítám vás u dalšího dílu z naší série z Minecraftu. Jsme tu po měsíci, když nepočítám to pondělní video, kdy mi Nelly ukradla kočku. Dneska tu máme již 17. díl, pokud se nemýlím, a dnešní náplň dílu bude, že si tady ty moje minifarmy někam přestěhujeme, protože jak vidíte tady ty krávy, tak přesně tam budeme dělat náš sklad, protože jak můžete vidět, pár častek mi tady přibylo a už se to prostě nezvládá. A je tu co ty tu děláš, Nelly? Čau. Mám jít asi za ní, že? Aha, tady koukám, někdo pracoval. Nefačí. Ok, kam můžu spadnout sem? Kudy je bezpečná? Jo, můžu? Ty, to bude trvat 10 let? A dobrý. Tak. Tady prvně dám čestku. Torčku. Minecraft. Magma block elevator. Ok. Tak pokud to bude fungovat, tak čau, Nelly. Tak, musím nahoru. Počkej. Ty f***e. OK, co dělám na našem původním ostrůvku? Hodím si TP sem na začátku naší série. Op. To jako vážně toto? Nelo? Já jsem tady. Pane bože. Ah, děkuji ti. Zlatá. Bere, jako si jsem ve vodě, když já tu vodu nevidím. Potřebuji nadechnout. Ok, takže jsem teďka po asi 15 minutách zjistil, že jsem teď 15 minut netočil, tak už se mi povedlo omylem vypnout nahrávání, jelikož mám začátek a konec nahrávání nastavený na hvězdičce a opravoval jsem si tady větu, tak jsem napsal hvězdičku, že jo, a tak to dopadlo. Já si tady teďka jdu sklidit mrkve. No to je úroda. To je úroda. Tak hop. Krása 18, ty nechám dorůst. Zasadím další, tady to mám čistě na mrkve. Tady tyto, tady těchto 6 políček. Takže máme 13 mrkví, tak to můžeme krásně namnožit. Ty prasátka tady. Tak pojďme. Šup, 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 šup. A teďka, nevím, jestli jsem to stihl v tom záběru zmínit, ale takové opáčku si dáme. Takže, jak možná jsem na začátku videa viděl, že jsem měl krávy tady, prasata tady. Ty jsem přestěhoval, jelikož tady se bude nacházet můj sklad, protože tady je těch čestek doopravdy hodně. A už jsou všechny plné skoro. Takže jsem si ty zvířata přesunul sem. Já to opravím potom někdy jindy. Takže tady teďka, když zničím toto, tak tady může začít vznikat můj sklad. Já mám takovou menší vizi v hlavě, ale uvidím, určitě to ještě přehodnotím během nahrávání. Takže, torčky máme, jídlo máme, což znamená, že máme prakticky všechno, co budu potřebovat. Tady si udělám zatím provizorní... kde je ten pickaxe tady? Tady si udělám zatím provizorní schůdky, které ještě budu samozřejmě upravovat, ale v téhle. Ne, ještě dáme níž. Tak, ještě níž to dáme. A proč mám ten kap? Počkej, jsem použil jsem, ne, dobrý. Toto, tak, super. A ještě níž bych to dal, anebo už to takhle nechal. Už bych takhle nechal, dobře. Už to necháme takhle. Takže jsme na úrovni 61. A ještě mi tak mrzí, že se mi to nehrál, protože to bylo tak zábavný tady to přenášení těch krav, ale to je jedno. Takže tady si udělám teďka ten sklad, vidím, jak si to uspořádám. Ale teďka bych už začal kopat tady.
zhruba 211. A hýbe se to takhle, ok, takže 64, dobře. Tak zhruba 10 bloků, nevím, jestli jsem říkal 10, ale dobře. Říkaj, to je oblok, že tu. Tak, tady. 211, teďka se bude měnit toto. 212, takže dáme si teďka opět 10 bloků, takže 222. Zase oblok. Já jsem hrozný fakt. Torčku. A teďka... A teďka tady opět o 10. Takže my jsme brali odsaď, nebo odsaď. 64. Jo, takže odsaď. Takže tady máme 59, takže my potřebujeme 49. Ale tady nám to bude trošku možná komplikovat ta voda. Jo, tady nám to přesně vyjde, že nám to voda bude komplikovat. Takže já bych to tady potom zaslepil. Já bych se toho prostě nebál, já bych to prostě zaslepil. Čistě jednoduše. Není na tom nic závažného. Takže poprosím. Písek. Hodně písku. A kbelík by se měl nacházet někde zde, ale není zde. Co teď? Tak. Vykraftím si ho, že? Takže řekněme, že to budu chtít zaslepit. Zhruba takhle. Já to možná ještě potom upravím, jo, ale zatím. Zatím bych se to nechal takhle. Zničím si tady ty vodní potvůrky. A pojďme to vybrat. To vlastně nic neudělá, protože já tu nemám neomezený zdroj vody. No, mám? Nebo nemám? Mám. Mám tady neomezený, takže jak já to můžu udělat jedině tak, že to prostě zastavím, no. Má to hezky, ale... Tak... Akorát, teďka už tohle není neomezený. Bo stále je. Taky nevím, jestli půjde spát, ne, ale tak radši skočím já. Najím se. Tak, ještě kolik jsme říkali? 4? Ne, 59, to je 49, jo? Ok, tady mi to bude blokovat voda. 51, potřebuji ještě dva bloky. Jo, dobrý. Vychází to tak akorát. Vychází to tak akorát a tam 74 na... Jo, 22. Ok, takže tady to bude opět... Opět o 10, takže to znamená 211, 221. Ne, já to musím dát níž. No, to by končilo tak. Takže hej, to se ještě dá, ale musím to dát níž, to jako... To bez debat, ale ok. Tak hold, to tady bude pár dní vypadat hrozně, co občas stane. Ještě to bylo tak. Super, krása ani říkat nebudu, protože krása, to se o tom neříct nedá, ale...
co už. No. Jinak, jak jste si mohli na začátku videa všimnout, než jsem to přerušil, čauky, tak jsem hrál během toho, co videa z Minecraftu nevycházely. Začal jsem hrát až teďka v posledním týdnu, čauky, čauky. A byl jsem na výpravě pro mrkvičky. Protože mrkvičky jsou prostě život, ukáž, to vezmu takhle. Ale jednoduše potřebuji prostě si udělat trošku farbu na ty mrkvičky, abych mohl rozmnožovat prasata a mrkviček byl v mém případě nedostatek. Takže jsem se musel vydat hledat nějakou vesnici. Uplul jsem na loďce zhruba nějakých 2000 bloků. To nepočítám cestu zpátky a já jsem si to špatně vypočítal, ale to nevadí. Evidentně neumím počítat, buď v jednom případě nebo v druhém neumím počítat. Žiž, tohle bude muset všechno dolů a pak zase nahoru, jo. No chce se mi samozřejmě, že jo. Nedělám ten sklad nějaký moc velký. A tak pro jistotu asi, že jo. Ježíš, to jsem si to vymyslel za projekt. To zas bude. A ještě tak uvidíme, jestli se do natáčení příštího dílu rozhodnu to zachovat tak, jak to mám teďka v tomto rozsahu, nebo... Jo, rozbila se mi lopatka. A nebo... Teďka se natáče voda, že jo, samozřejmě. Jak jinak? Čekám, já si to můžu udělat takhle, tak super. Tak, já si potřebuji vzít akorát pár ironů do zásoby. Crafting. Teďka se teda vycraftím tady, že jo, ale jinak budu craftit na místě. Přitom přijde rozumnější. Takže teďka si užijte timelapse z kopání. No, to tak tady těžíme, píšeme si znany. A Nelly mi vnukla takový super nápad, protože já když jsem si ji zeptal, nebo jak to tam probíhalo, jo, ona se mě zeptala, jestli to není nějaká ohrada pro ty moje chudáky zvířata, který tady držím nahoře. Tak jsem jí řekl, že to bude sklad, ale jelikož se tady trápím s pocitem, že dle mého je to na sklad strašně velký, tak... Takže bych tady ten sklad zmenšil, třeba tady bych už tady tuto část vůbec nepoužil. A tady, jak by se to zmenšilo třeba posem ten sklad, tak tady by se mohla udělat ta ohrada na ty zvířátka někde. Což si myslím, že je strašně super nápad, ježiš, to je zvuku. Já tímto Nelly strašně děkuji, mě zajímalo, kde je? Byla tady teďka. Čaruje? Evidentně. Takže ještě jednou Nelly děkuju.
A asi se nad tím zamyslím a použiju to tak. Ovšem, tady prvně bychom museli pořádně osvítit tady ten náš lesík. Protože tady je tma jak... nevím kde. Takže tak, ale tak to by se všechno domyslelo. Já teda určitě tady na tom budu pokračovat v offscreenu. A tady tohle si teda zmenším. Dejme tomu, že třeba 7 bloků. Že 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, stěna. Stěna ze sandstone, ať to je pořádný, že? Tak. A 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Stěnu. Co? 7 a tady už toho místa, ale tady bude místa dost. Tak a jakhle natáčím tento záběr už, musím to rozdělit tak, že nesmím říkat toto video, protože toto video prakticky jo, točím už hodinu, ale záběru mám pouze na 50 minut. S tím, že já tady teda toto všechno budu muset vykopat a uvidím, jak to provedu, protože... Uvidíme, jestli mi do toho bude chtít a ještě si to budu muset všechno promyslet, že jo. Takže to bude hodně zábava a jinak dobře, teďka to jdu potěžit a ne, tady nemusím těžit, to je zbytečný. Pojď sem. A řekněme, že tady už to není zbytečný. A jakmile to tady teda ten sklad dokončím prostory, tak půjdu, jestli to tady nějak vybavit, a to nějak vypadá. Hodím si sem čestky a hlavně budu muset přenést věci. Což je problém, který mě bude trápit hodně, protože třídit a přenášet ty věci bude hodně zajímavý. Ale aspoň už tam u mě doma nebude takový bordel, za což jsem strašně rád. A myslím, že jako to tam všem bije do očí, ještě pak se musím zbavit těch zvířat tam. Ale to věřím, že taky bude otázka. Několika málo dílů. A jakmile doděláme tady tyhle ty home projekty jakoby, tak bych se rád podíval do Netheru opět. Trošku tam prozkoumat hlavně Netherit. A taky musíme upravit ten náš branch mine stávající tady. Což jak jste mohli vidět z části na prvním záběru, tak jsme se snažili udělat už dneska. Ale nakonec jsme to nějak extrémně nedodělali. Myslím, že teda začala s tím Nelly. Takže já jsem potom jenom přišel se tam poradit s výtahem, s kterým jsme si stejně moc extrémně neporadili, protože dle mého ten výtah, který tam aktuálně funguje, funguje v uvozovkách, protože dle mého nefunguje tak, jak by měl výtah Minecraftu fungovat. Takže to musíme pak ještě promyslet. A taky doufám, že se mi ten záběr, oba záběry, nahrály správně tak, jak mají, že tam nikde nic nehapruje a já si myslím, že toto můžu pro dnešek nechat. A když to posunu sem, to dám sem, tak super, světlo tu máme dost. Takže to bude pro dnešní díl všechno, já se s vámi pro dnešek loučím. Ok, tady jsem úplně neměl chodit. Pokud se vám toto video líbilo, můžete nahrát like, napsat nějaký hezký komentář, po případě nám poradit, jak s tím výtahem. A uvidíme se u dalšího videa. Mějte se krásně a čau.